Jakože, tak to zase nejde. To už nějak doklepeme. Tak, než se spustí spouštěče bombardové a přijede výjezdová jednotka z hasiči, takže máme vlastně... Nejdu, že pan poslanec se přišel. Je to samozřejmě škoda, ale my honem na křivce směrem od nuly napravo. A to je pozitivní cena. A to je cena, která se jmenuje Projekt roku, je poslední a znamená cenu pro výrazný počin vynikající se každodennímu dění na českém internetu. Nominace. Česká pozice, webové a mobilní aktivity České televize, Google+, mapy hazardu.cz, redesign super.cz a žít Brno.cz. Tak cenu by měl přijít předat Petr Kasa, ředitel Nokia pro Českou a Slovenskou republiku. Který věnuje vítězi telefon Nokia Kapak? Nám to tady balí, tady už nějaký horko a smrdí to tu. A co ceny? Vypouvám se na shledanou. Vox populi. Naschledanou a děkuji. Projekt roku, no tak aspoň, že to tu nechala, tak tady tam... Pane Gaso, to Projekt roku, se vším vážností. Takže, projekt roku. Halo, halo, takže projektem roku se vším vážností stávají webové a mobilní aplikace. Tak ještě jednou, nic se neslyšel, ještě podle sebe. No je to. Je 11. září. Říkal jsem to. Se stávají webové a mobilní aktivity České televize. České televize! Otočme se z fotografů, já vám umístím na Tomáši Čuprovskou hlavu, bude na tom ještě jednou blahopsy. Tomáši, nemáme lupu. Nemáme lupu? Ne, já chybku vezmu, ale nemáme lupu. Byli to odnesla trafikantka, halo! Nemáme lupu. U vchodu, máme... prosím, kejte tu trafikantku. Jo, a co s tím? Nemůžeme ztrácet čas. Pane Fridriku, nemáme lupu. Co tu trafiku celou? Nebo vy máte? Jo, tady je přece jen, tak tady je zase užívá. Děkuji za projekt, je to ono. Takže my máme místo, je tvoje. Je to poslední kategorie, mělo by to zřejmě na konci obsahovat nějakou moudrou. Poselství. Já jsem hrozně rád, že jste si za maskota večera vzali večerníčka, protože teď se na mě všichni podívejte, já jsem ten, který ho poslal do toho hospicu na ČTK. Ano, já jsem ten viník, který přesouvá od 2. ledna večerníčka z jedničky na dvojku po 47 letech. A... Odborná porota, styď se! Nemusíte se obávat, já jsem ho nezrušil. On bude jenom na jiném programu, jestli... Udržován v komatu. Jestli na odladači najdete dvojku třeba, tak si to můžete přepnout úplně ve stejný čas. Je to prakticky lhostejné, ale teď vážně, já jsem strašně vděčný za to, že Česká televize, která bývá vnímána jako velmi konzervativní a spíš taková